Strana 63, cvičení 2, přečteme si zadání. Zapište římskými číslicemi, tak se do toho pustíme. 976, takže 900 to je stovka před tisícem, 70 to je 50, 60, 76 to je 5 a 1.

5 a 1 460 1400, a 400 to je stovka před stovkou 60 50 a 10 k tomu tak já jsem udělal úlohu A a úlohu B a teď si chvíli přerušte video a zkuste udělat úlohu C a úlohu D

16, 10, 5, 16. Tak, takhle to máte, podíváme se. Tak, teď to musíme podrobně proskoumat. Ano, mám tady taky, tady to mám taky správně, tady taky, tady tež a tady taky bezvadný. Tak. No, a tohle nechám už úplně na vás. Takže zase přerušte video a za chvíli se podíváme na řešení. Tak máte? Tak tentokrát už já to dělat nebudu, podíváme se zrovna na řešení. Tak, 2001, 2010, to bylo asi jednoduché.

Tak, máme zkontrolováno, pokud to máte správně, tak já si myslím, že tato čísla už dokážete opravdu zapisovat. No a oni to můžou být i letopočty, což se nám může hodit někdy v, ve zkoumání historie.